Ahoj všichni. V minulém videu jsme řešili poměrně zajímavé téma, kdy jsme rozebírali, že na trhu existují poměrně drahé práškové 3D tiskárny, které fungují na základě principu Multijet Fusion, kdy tyto tiskárny po nějakém čase produkují materiál, ze kterého už nelze tisknout. Následně my tento materiál vezmeme, upravíme ho a můžeme ho použít v našich 3D tiskárnách, které fungují na základě principu technologie SLS. O tom, kde se bere tento materiál a jak ho můžeme zpracovat pro naše tiskárny, tak na to odkazuji na toto předešlé video. Také jsem v tomto předchozím videu zmínil, že z takto upraveného materiálu budeme tisknout, budeme ho testovat a dnešní video bude právě o tom, abychom vás seznámili s výsledky naší práce. Budeme porovnávat jak kvalitu tisku, tak náklady na samotný tisk z takto upraveného materiálu. Musím podotknout, že výsledky jsou velmi zajímavé, velmi slibné. Nezdržujme to, pojďme na to, tady Kadmia 3D, moje jméno je Pavel Nikl. Kamarádi, než se vrhneme na výsledky naší práce, našich testů, pojďme si velmi rychle v krátkosti zrekapitulovat, kde se takový materiál vezme, který my můžeme upravit a následně z něho tisknout. Sděluji, že se jedná o materiál PA12 nebo nylon, vidíte ho zde, má bílou barvu a je od výrobce Hewlett-Packard. Velmi kvalitní materiál. 3D tiskárny s technologií Multijet Fusion pracují na principu absorpce tepelného záření, kdy tmavší povrch pohltí více tepelné energie než povrch světlejší. Funguje to tak, že na tento bílý prášek se tiskovou hlavou, kterou 3D tiskárna má, je nanesen černý ingoust a následně infrazářiče se sintrují s pečou tuto vrstvu prášku s tím ingoustem v daný model. To znamená, že máme bílý prášek, ale z tiskárny nám vyleze šedý model. No a přestože tento bílý materiál se neustále refreshuje, tak po několika takových refreshovacích cyklech je tento materiál natolik degradován, že už prostě nelze v té tiskárně být použit znova, protože ty výtisky by potom byly nezhledné, křehké a tak dále. V tom případě nastupujeme my, tento materiál vezmeme, přimícháme do něho karbon, zamícháme to dle návodu samozřejmě ze strany výrobce tiskárny, ze strany Sinteritu a můžeme z něho tisknout. Mimochodem odkazuji právě na předešlé video, jak to míchat. No a když takhle si namícháme tento prášek, to znamená vznikne nám z toho tenhle ten šedý, tak tento materiál, jak jsme si taky mimochodem řekli, tak 1 kilo nás vyjde na zhruba 450 Kč bez DPH, neboli 18 euro. Ještě předtím, než se vrhneme na výsledky našich testů, malinko odbočím. V předchozím videu jsem také zmínil, že Sinterit ve svých doporučení o namíchání tohoto prášku mimo jiné také doporučuje tento materiál tisknout v inertní atmosféře neboli s dusíkem. O tom, jak se tiskne s dusíkem, odkazuji zase na některé z našich předchozích videí. Tisk s dusíkem právě doporučuje proto, aby už nedocházelo k další degradaci tohoto materiálu. To znamená, že tisk v inertní atmosféře nám zaručí to, že naše výtisky budou pěkné, že budou pevné, nebudou křehké a budou samozřejmě rozměrově přesné. V rámci našich testovacích úloh jsme tedy tiskli jak z originálního materiálu od výrobce tiskárny Sinteri, tedy v tomto případě materiál PA12 Industrial, tak jsme samozřejmě tiskli z takto upraveného námi namíchaného materiálu a to jak bez inertní atmosféry neboli bez dusíku, tak samozřejmě v inertní atmosféře neboli s dusíkem. Tiskli jsme úlohy od nejkratší po nejdelší, abychom vysledovali, jak se vlastně tento materiál chová při delším tisku v tiskové komoře. Musím říct, že máme tři hlavní výsledky našeho testování. Pojďme se tedy na ně podívat. Tím prvním výsledkem je, že tisk bez dusíku tohoto materiálu bohužel není možný. Musíme souhlasit se Sinteritem, že skutečně, abychom měli kvalitní, dobré výtisky, musíme používat dusík při tisku. Abych to lépe rozvedl. Když jsme začali tisknout tento materiál bez dusíku, tak první výtisky vypadaly velmi slibně. Prakticky jsme si mysleli, že to je jediná možná cesta a žádná už jiná není. Nicméně, jak jsme potom dále tiskli, tak se nám na našich výtiscích začaly objevovat vady. Horší bylo, že i když jsme se snažili různě nastavit parametry tisku od teploty přes výkon laseru a tak dál, tak ty výtisky vykazovaly téměř totožné vady, ale co bylo ještě horší, tak nahodile. Nikdy nebylo jasné, jestli se objeví dole v komoře, nahoře v tiskové komoře a tak dál. Čím víc jsme tady hledali ideální nastavení pro naše tiskové úlohy, aby naše výtisky vypadaly dokonale, tím byly horší a horší. Například.
Strašně jsme se potýkali s nepřesností na ose Z. Nedařilo se nám vůbec nastavit smrštivost materiálu tak, aby ty výsledné výtisky byly prostě rozměrově přesné. Tady mám třeba jeden takový model namátkou, tady máme stěnu, která má být 2,5 mm no a je 3. A to je, řekněme, ten lepší výsledek. Pak samozřejmě ty modely vykazovaly povrchové vady. Ono, když se podíváme, tady je znatelná krupice, není to vůbec pěkně slinutý. Kdyby to měl být, řekněme, pohledový díl, asi bychom se za něho hodně styděli. Potom se nám tady objevovalo samozřejmě další vada, což vykazují všechny materiály, to mají společné, když je materiál moc degradován, tak se objevuje takzvaný orange peel, neboli pomarančová kůra. A je to o tom, to je vlastně znak materiálu, který je degradován. To de facto, ať si vezmete materiál od Petra nebo od Pavla, je to úplně jedno. No a další, poslední takovou významnou vadou, což byla jedna z vad, která byla velmi nevyzpytatelná, bylo, že v některých výtiscích prostě laser, ať jsme to nastavovali, jak jsme chtěli, tak prostě normálně vypálil dírku. Při těch našich testech samozřejmě, když jsme to koumali dál, tak jsme vymýšleli i různé refreshovací poměry. Tady je u tohoto materiálu refreshovací poměr doporučován ze strany Syntheritu 30%. Zkoušeli jsme refreshovací poměr 50-60%. Chvilku to fungovalo, ale následně prostě zase ty vady se vykazovaly, byť ne v takové míře. Prostě je to o tom, že výsledek zní, že bez dusíků prostě tento materiál nelze tisknout. Dlouho jsme si kladli otázku, proč nejde tisknout ten materiál bez dusíku. Ale pak jsme na to asi přišli. Ono, schválně se pojďte na něco podívat. Tady je kontejner s Hewlett-Packardáckým prachem, který se tiskne bez dusíku, tady s dusíkem. Když se mrkneme na tento materiál, tak vidíte už od pohledu, že vypadá takový jako nic moc, jak kdyby prostě se ten karbon odděloval od toho bílého prášku, stejně tak to zrno nám přijde takový větší než normální materiál. Na druhou stranu, když se podíváme tady na materiál, který byl tisknutý s dusíkem, vidíte, že má úplně jinou barvu. Ten materiál to je takový svěží, kompaktní. Jo, když to srovnáme, vidíte sami. Škoda, kamarádi, že se v tomto případě bez dusíku neobejdeme. Bohužel. O tom, jak se tisne s dusíkem, samozřejmě hovoří některá naše předešlá videa, kdy buď můžeme do tiskárny zapojit dusíkovou tlakovou lahev, anebo generátor dusíku. Pokud budete uvažovat z dlouhodobějšího hlediska tisk z dusíkových tlakových lahví tohoto materiálu, obávám se, že to je ekonomická sebevražda a že bez generátoru dusíku se v tomto případě asi neobejdeme. Kamarádi, druhým výsledkem našeho testování je bezesporu kvalita výtisku, pokud tiskneme s dusíkem. Nutno podotknout, že tisk s dusíkem bylo úplně jiné kafe než tisk bez dusíku. Ten tisk prakticky probíhal bez jakýchkoliv komplikací. Ty výtisky nevykazují vůbec žádné vady. Když ty výtisky chytneme do ruky, cítíte prostě, že držíte kus materiálu, krásně zvoní, jenom ten zvuk to prostě hovoří samo za sebe, že to je kvalitnější. Když jsem se zmiňoval o těch chybách, chybách v tomto případě žádné nebyly. Když vezmeme nějaké další modely, tak když se podíváme na ten povrch, krásně slinutý, prakticky nevidíte vrstvy na tom modelu, krásně zobrazený detaily. Tady máme ku příkladu takový model karoserie, jo, že ten model je jednak detailní, ale je krásně pružný, prostě můžeme to kroutit. Toto by se nám při tisku bez dusíku rozhodně nedělo, ty výtisky by praskaly. To znamená, v tomto případě jednoznačně podtrhujeme, že tisk s dusíkem skutečně má v tomto případě smysl. Kamarádi, třetím výsledkem našeho testování je, že tisk z tohoto materiálu i s dusíkem vychází levněji než tisk z originálního materiálu. Poté, co bylo řečeno, že musíme tento materiál tisknout s dusíkem, mnozí z vás si ještě pomysleli, že to bude poměrně drahá záležitost. I my jsme byli zklamáni ze začátku, že tisknout bez dusíku nelze. Nicméně opak je pravdou. Když jsme počítali náklady na tisk, tak jsme samozřejmě srovnávali totožné úlohy, totožné modely, totožné nastavení vrstvy, laseru a tak dále. Musíme sdělit, že tisk
z Hewlett-Packardu z tohoto materiálu je dokonce o 10% delší než tisk z originálního materiálu. Je to proto, že déle se nahřívá vrstva, kterou následně laser sesintruje. A i přesto tyto tiskové úlohy při zapojení dusíku, ale podotýkám při zapojení dusíkového generátoru, vycházely pořád levněji než tisk z originálního materiálu. Pojďme se podívat na příklady. Při našich kalkulacích budeme vycházet z ceny elektrické energie a spotřeby materiálu včetně dusíku. Nebudeme kalkulovat s cenou práce, protože je u každého jiná, nebudeme kalkulovat ani s amortizací, režiemy a podobně. V rámci našich kalkulací, které vycházíme z následujících vstupů bez DPH při současných cenách. 1 kWh elektrické energie nás stojí 10 Kč. 1 krychlový centimetr materiálu PA12 Industrial nás stojí korunu 5 haléřů. 1 krychlový centimetr materiálu Hewlett Packard PA12 nás stojí 22 haléřů. Cena výroby dusíku pomocí generátoru nás stojí 550 korun na hodinu. Tady máme takovou průměrnou tiskovou úlohu, kdy ze 3/4 máme zaplněnou tiskovou komoru. Pokud tedy vezmeme srovnání této tiskové úlohy, tak ta stejná tisková úloha nás vyšla u originálního materiálu na 1206 korun 49 haléřů a u materiálu Hewlett Packard PA12 na 758 korun 57 haléřů, což je o 37% levnější tisk než s originálním materiálem. Zároveň platí, že čím kratší tisk, tím je úspora vyšší, naopak čím delší tisk, tak tím je úspora menší. Právě z důvodu delší tiskové úlohy s materiálem HP PA12. Když to však srovnáme, tak zpravidla tisk s materiálem Hewlett Packard PA12 bude levnější v průměru mezi 30 a 35% oproti originálnímu materiálu. Když jsme končili předchozí video, tak jsme mimo jiné zmínili, že díky tomu, že vezmeme vyřazený prášek, a který následně zpracujeme, ze kterého můžeme tisknout, tak se tímto můžeme samozřejmě chovat přátelsky k přírodě a udržitelně. Dnešní video ukázalo, že díky tomuto postupu, když si sami namícháme vlastní prášek, který jiný by musel vyhodit, po případě ekologicky zlikvidovat, se může z dlouhodobého hlediska jevit jako poměrně zajímavá cesta, jak uspořit náklady na tisk. A čím víc jsme byli ponořeni do tohoto tématu, jakým způsobem lze de facto tisknout z vyřazeného prášku, tak jsme mimo jiné zjistili, že na trhu existuje další jiná značka poměrně dražších tiskáren, které mají úplně ten stejný problém. To znamená, začali jsme si klást otázky. Kolik vlastně takových značek tiskáren má obdobný problém, že musí vyřazovat prášek po tisku, který by měli správně ekologicky zlikvidovat? Za další, když my si můžeme umíchat takto bílý prášek na šedý, můžeme de facto přimíchávat karbon dál, aby jsme si mohli umíchat prášek černý? Protože proč mít jenom bílý nebo šedý prášek? Můžeme mít i černý? Můžeme. Další otázka, která nás napadla, samozřejmě, když zapojíme dusík do tisku, může nám dusík, respektive inertní atmosféra, ovlivnit natolik výtisky i u materiálu, který se standardně tiskne bez dusíku? Myslíme si, že ano. A v neposlední řadě nás ještě napadla otázka, samozřejmě, když inertní atmosféra neboli dusík při tisku zabraňuje degradaci materiálu, může samozřejmě toto použití při tisku ovlivnit i refreshovací poměr u materiálu, které standardně tiskneme bez dusíku a tím tak pádem šetřit peníze? To je spoustu otázek, na které ještě nemáme odpovědi, ale věřte nám, že se těmito tématy jistě budeme zabývat. Sledujte nás. Tak kamarádi, dnes jsme si potvrdili, že úprava vyřazeného materiálu pro naše tiskárny může být velmi zajímavou alternativou k originálním práškům dodávaným v tiskárnách, jak z pohledu ceny, tak samozřejmě z pohledu kvality. Věřím, že tato dvě videa, tedy dnešní a předchozí, byla pro vás inspirativní a věřím, že někteří z vás se vydají podobnou cestou jako my. To je pro dnešek vše, já se s váma loučím a nezapomeňte, že s Kadmí si SLS 3D tisk užijete.